Pešky, a mě to, pouštěj... to pěti Včera mě poprvé na výjezdu doprovodila moje žena Monika. Na vlastní kůži si v jablonci zažila, jak nás dáv urážel a málem umačkal. Benešově chtěli dokonce zastavit naše auto a vrhali se nám na kapotu. Včera v Děčíně jsme nemohli normálně komunikovat s našimi podporovateli, protože místní ODS přes Twitter zvolávala své příznivce a rozdala jim píšťalky, aby narušovali náš meeting. Není normální, že odpůrci narušují a rozbíjejí předvolební meetingy. Není normální, že se nás občané bojí jít podpořit, protože pak čelí s prostým nadávkám a vyhrožování. Moji podporovatelé a voliči nic takového nedělají. Ani k tomu nevyzývám, a nikdy jsem je nevyzýval. Není také normální, že se lidé. Viktor Garta, no, teďka obracíme názor, tu kampaní, no, jasně. Protože pokud není v souladu s pohledem vlády pěti yes. koalice, jejího prezidentského kandidáta a jeho fanoušků, jsou okamžitě terčem útoku. Jak na ulici, tak na sociálních sítích. Bohužel nejvyšších vládních kruhů zaznívá k tomuto chování mlčení. Mlčení znamená schvalování. Zástupci vládních stran mluví dlouhodobě o lidech, kteří nejsou jejich voliči, jako o něčem méně cenném. Téměř 2 miliony hlasů, které jsem dostal v prvním kole, by podle pana premiéra Fialy byly nedemokratické. Ano, a dnes nám doručili domů. To je, kámo, Nábo. i dnes ty vola. Proto chci požádat předsedy stran pěti koalice a jejich prezidentského kandidáta, aby vyzvali své příznivce a voliče, aby nenapadali občany, kteří vyjadřují jiný názor. Zároveň děkuji svým podporovatelům, kteří chovají slušně a prosím, aby se tak chovali i nadále. Prosím, chovejme se k sobě slušně, s úctou, nevyhrožujme si, nebuďme agresivní. Volby mají být svátek demokracie. Já ho nechám domluvit, pak se k tomu vyjádřím. Jo. Moc vám děkuji za pozornost. To je všechno? Já se strašně omlouvám, ale nebudu odpovídat na otázky novinářů a určitě budeme mít příležitost mluvit Naschledanou. Ok, tak to bylo velmi krátký. Ok. Dobrý, tak já teďko zkusím dát teda své vyjádření k tomuto tomu tématu, jo. Já jsem včera o tom, o tom mluvil, kdy jsme řešili ty meetingy, nebo jak tomu říkáme, meetingy, happeningy, v, těch, v tom Děčíně, v Benešově a tak dále. A říkala jsem si, že mi prostě přijde jakoby hrozně hloupý to, když tam lidi doslova se přeřvávají a pískají, jo. Protože ono to potom působí hrozně agresivně. A tak nějak to z těch voleb dělá takovou nekalou hru, jo. Nicméně, uh, tohle je úplně normální jako uh, kam, uh, kampaňová uh, taktika, kdy uh, Andrej teďko se snaží spojit lidi, že lidi se nemají chovat jako ty vole, blbci, nemají být agresivní a tak dále. No, ale přitom, kámo dělá fejkovou kampaň. Ch chápete mě, jo, že? Tohle je taková ta klasická, jakoby pojďme, pojďme obrátit kartu protože nám to může teda přitáhnout nějaký voliče prostě, jo. jo jako by třeba, třeba celkem jako jednoduchá věc, protože on kdyby, kdyby, chtěl dělat čistou kampaň od začátku, tak úplně v pohodě, úplně v pohodě může uh, jako dělat tu čistou kampaň od začátku, ale tohle to mi prostě přijde, že je takový úplně klasický damage control. Jo, a nejhorší na tom teda je to, že podle mě tohle je schopný Andrejovi přetáhnout spoustu voličů. Nebo možná to není nejhorší. Mo možná, že pojďme si říct jako realitu v tomhle tom, no. no, tak bych to asi řekl, jo. Uh, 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 tak komentáře, pojďme, jdem. Uh, já jsem z těch nějaký začátek? Jo, takže mi tam ještě chybí v kontextu to, že někdo poslal manželce obálku s ostrým nábojem. To byl začátek, jo. No tak to je, to je kámo totální sračka. To, to jakoby, to, tohle, tohle, už bych řekl, že vůbec nesouvisí, nesouvisí s, s, volbama. Tohle je prostě, jakoby, tohle je prostě extremismus. Uh, pokud se to samozřejmě stalo. No. On doslova dělá to, že začne dávat všem uh, a je agresivní a, a, dělá podpásovky a potom řekne, že chudáci moji voliči jsou trečno dávek, protože ostatní dodávají, Hele, já bych se člověče možná porovnával. Viděl jste tady někdo House of Cards? Určitě jo, co? Já si pamatuju celkem dobře, že když tam Frank dělal tu prezidentskou kampaň, teď se nejsem jistý, jestli to byla první nebo ta druhá, tak se mu stalo to, že ho napadl nějaký týpek během jednoho toho happeningu. No a oni z toho napadení byli schopni udělat naprosto perfektní, virální kampaň, protože jako lidi litovali, tak ho o to lidi výzvolili. A toto to je prostě normální marketingová jako kampaň a funguje to. A jak víte sami, tak lidi nepřemýšlejí mozkem, ale jsou ale emočně. Takže podle mě toto určitě mu pomůže. No. Ale teda zase, je to takový, je to podle mě teda zase ne spojování lidí, ale podle mě to je zase rozdělování lidí. Jo. Protože teďko najednou se, lidi se volají Andreje, si řeknou, že takže všichni, co volej generála Pavla, jsou agresivní a, a, a nadávají ostatním, co volej babiše a tak dále. Hele, kámo, to není pravda prostě. Ty budeš vždycky mít nějakou skupinu lidí, která prostě je v tomhle tom jakoby někde mezi věcí a chová se jako prostě banda kreténů. A to je úplně jedno, se volají toho, toho nebo toho, že jo. No. That's all. Tak, nějaký komentáře ještě k tomu? Já jsme si řekli všechno, že jo. Aha, aha, aha. Však především ta paní, co volala Babiše, tak tam útočila na ostatní a i ten dědek se utočil, na ty zbyly proti Babišovi. Takže jeho jsou lepší, asi jsou lepší, jsou stále lidi, no Je, je, přesně tak. Prý jsi zaujatý, jsem slyšel. No jsem zaujatý, jsem zaujatý, protože... Uh, b ne, jsem zaujatý prostě. No, co tě k tomu jak mám říct, těbo, já jsem prostě zaujatý. Jsem prostě zaujatá píča. To, že jsem nevolil generála Pavla v prvním kole, neznamená prostě. No. OK. Jsem provládní streamer. Kámo, kdyby byl provládní streamer, tak beru úplně jiný keše, podle mě. Tak, pojďme dojet toto krátký video. Tak. A vyrazíme. Rest říká, že kdyby byla většina pro Babiše, tak tu chválíte s hrdinem Babiše. Kámo, vždycky strašně baví to, jak je Rest. Vždycky schopný říct tu úplně největší sračku. Ale jako by tu úplně největší, kterou by se ani jako by prostě třeba jo, že to potřebuje talent tohle to jako jo. <laughs>